Vážení spoluobčané, ale nejenom z Josefova, chtěl bych vám teďkom v tomto velikonočním týdnu poděkovat za vaši trpělivost, kterou máte s vládními nařízeními a s opatřeními, která zasahují do našich ústavních práv, kdy se nemůžeme shromažďovat. Omezují nás na podnikání, omezují nás prakticky v celém našem životě, tak jak jsme byli zvyklí, a s ničím takovým jsme se nesetkali, ale osobně to vnímám, že to je velmi důležité, protože tady tato opatření nás mají chránit. Mají chránit naše zdraví, mají chránit naše životy a jsou stejně tak potřebná, tak jako vaše pochopení pro ně. Dobu, ve které se teď nacházíme, jsme mohli sledovat v nejrůznějších katastrofických filmech, a určitě jsme si říkali, že nic takového nás nemůže potkat. Tady tyto situace nebo tuto situaci, ve které se teď nacházíme, nikdo z nás a celá společnost jsme takovouto situaci nikdy nezažili. A já chci věřit tomu, že už nikdy nezažijeme, a věřím, že tady tuto dobu společně a společnými silami zvládneme. Ta nejrůznější tvrdá opatření prakticky tím, že ten nouzový stav by měl končit 30. dubna, tak ta opatření skončí zcela určitě, bez pochyby. A my bychom se teď měli zamyslet, co se stane potom, až tady tato opatření skončí, a jakým způsobem se navrátíme do toho našeho běžného života. Chtěl bych z celého srdce poděkovat všem zdravotníkům, lékařům, zdravotním sestrám, pracovníkům sociálních služeb, protože ty prakticky za nás v té první linii nasazují zdraví a své životy a prakticky riskují zdraví a životy i svých rodinných příslušníků. Děkuji také lékárníkům, hasičům, policistům, neziskovkám, prakticky všem, kteří pracují pro nás, pro všechny, jako pro společnost. A určitě nemůžu zapomenout na ty, kteří nejsou teď tak vidět. A to jsou kantoři, kteří připravují žáky školou povinné na dálku pro jejich budoucí život. Poděkování zaslouží rodiče, ale především taky maminky. Chtěl bych poděkovat nejenom tady v Josefově, ale prakticky všem švadlenkám a všem výrobcům nejrůznějších ochranných prostředků za to, jakým způsobem se v posledním měsíci podíleli a spolupodíleli na pomoci všem potřebným, nejenom zdravotníkům a pracovníkům sociálních služeb, ale prakticky a nás, spoluobčanů, ale podíleli se především na pomoci těm, kteří se o sebe sami pomoci nemohou, anebo nemají tu možnost, a to jsou naši dříve narození občané, nebo spoluobčané a nebo nemocní. Takže osobně mě velmi těší a mám radost toho, že ta neskutečná vlna solidarity se za poslední měsíc takovým způsobem v našem národě, a nejenom v národě, ale u nás tady na tom podluží zedmula, a jsme neskutečným způsobem jsme si pomohli. A osobně mě těší, že si dokážeme pomáhat taky starostové mezi sebou a i obce, což v dnešní době vnímám jako velmi důležité. Takže přátelé, já vás chci ještě jednou vyzvat, dodržujme pravidla, která jsou teď nastavená, nosme hlavně roušky, chraňme sami sebe. Každý starosta je svým spoluobčanům nejblíže a já určitě za sebe a za své kolegyně a kolegy vám můžu říct, že uděláme všechno pro to, abychom vám pomohli, a určitě vás nenecháme na pospas nepřísní osudu. A já vám přeji krásné Velikonoce. Vidíte, že já roušku nosím, nestydím se za ní a chráním vás.